OK, takže zdarec, vítám vás asi po 2 týdnech u dalšího videa. Hoši, toto video bude stručné a rychlé, nechci to dělat nějak dlouhé, takže proč 2 týdny nebylo video? 17. října se mě rozbil počítač, přestal mě totálně fungovat, takže jsem ho musel poslat na opravu. Neměl jsem jak vám dát vědět, že mám počítač na opravě, jak jsem to napsal na Facebook. Určitě tam dejte like v popisku videa a máte tam všechny důležité informace. Ale teď už mám notebook doma, takže od zítra začneme znovu vydávat videa. Doufám, že jste spokojeni pro můj návrat. Určitě pokud tu bude 200 lajků, tak budu neskutečně rád. A uvidíme se dalšího videa, takže se mějte hezky a zdarec.